se jmenuji Tomáš Vojta a vymyslel jsem a vyvinul četovací bota pro restaurace, který usnadní rychlejší obsluhu zákazníků. Celý to funguje tak, že v restauraci si budete skrze QR kód přidat do Messengeru danou hospodu a začne vás automaticky už bot obsluhovat. Můžete si například tady vybrat, jestli chcete pivo nebo jídlo, nebo v případě zavolat obsluhu, já si chci objednat jídlo. Poprvé se mě četovací bot zeptá, jaký je číslo mého stolu. Já tady vidím, že jsem stůl číslo 11, takže zadám stůl číslo 11, aby obsluha věděla, kde mě najít. Teďka tady mám možnost si vybrat, jestli chci smažák, tatarák nebo další jídlo. Já si například chci objednat tatarák. Tak a potom, co si objednám tatarák, tak se objednávka bleskově objeví v rozhraní restaurace na baru a čašník okamžitě může kontaktovat kuchyň, aby se začal dělat tatarák na stůl číslo 11 pro mě. Pak si to budu chtít například ještě zapít nějakým pivem a můžu si objednat tady k tomu nějaké pivo. Objednám si třeba Plzeň a objednám si tady 2 piva a okamžitě během vteřiny je tady objednávka vidět v rozhraní pro restaurace. Když se odbaví, tak se tady jednoduše klikne, že už je to objednávka odbavená. Můžu samozřejmě napsat jakoukoliv zprávu, například 1 šunkovou pizzu. Hned po odeslání zprávy jakýkoliv se zobrazí tady v objednávkách a může se na ní začít pracovat. Můžu samozřejmě taky si převolat obsluhu, když potřebuju mluvit osobně s obsluhou, v případě, když chci platit, tak si tady kliknu na zaplatit a obsluha ví, že stůl číslo 11 chce platit a může přijít rovnou s účtem. Jedná se o proces hlavně urychlení objednávky, nemá to nahradit obsluhu, ale mají to pouze doplnit a má to zlepšit služby zákazníkům, protože budou rychleji obslouženi a můžou toho ve finále daleko víc vypít. Další velký benefit je, že se dá hodně marketingově dobře komunikovat se zákazníkama, kteří se už spojili s Messenger botem tím způsobem, že je hospoda může sama kdykoliv kontaktovat. Vezmeme si, že třeba v úterky máme trošku méně obsazenou hospodu a můžeme je třeba naše stále zákazníky pozvat v úterý na nějakou akci. Například vymyslíme, že grillujeme a já to tady nastavím. V úterý děláme grilovačku a každého zákazníka, který už u nás byl a četoval se s botem, tak dostane od nás 1 pivo zdarma, pokud ukáže tady tu zprávu. A teďka jsem to rozeslal a vypadá to takhle, že teďka jsme dostali zprávu: ahoj, příští úterý grillujeme panenku, rádi tě uvidíme jako pravidelného zákazníka. Tady kamarád, který má taky už se spojil, aby dával vlastně nějaký jídlo, tak mu přišla ta zpráva okamžitě taky. Takže tady to je způsob, jak lze komunikovat se stálýma zákazníkama a navázat s nima nějaký úzký vztah. Kdybyste měli jakýkoliv další otázky, tak se není problém sejít a můžu vám vysvětlit a říct, jaké jsou možnosti tady těch četovacích botů. Díky.